trochu. Jo, trochu. Jo, takže čaute lidi, no dobrý, no, my jdeme natáčet, protože já teď nemůžu, počkejte, ty vole. Tady je Tereska, která bude natáčet se mnou. Asi už tam bude. To strašně krutá. Botičky a dáme nahoru nožičky. Tady vůbec není místo, jako se člověk nenacpe. Koukejte, Praha. No, stoleček chcete. No tak to je jedno, to už si nevšímejte, prostě ona je vymašená, no a to je asi moje druhý video. To je moje Buď ticho, ťuťo, mandarinko. No prostě to pochopíte. Nyní tady holky vzadu, tady takhle povídají. Ty asi ale nevidíte. No dobrý, no, takže... Co je? No, nic. Takže my teď jdeme z Prahy. Prostě se domů ze soutěže. Buď ticho. Skončili jsme čtvrtý a tady Terka A my skončila. 14. z 28 jsme dobrý, hou. No, my čtvrtí šťastí, vole. No, nezískali jsme ani jednu medaili, bylo to v jedno místo. Chtěl jsem dostat biskity, který v tom byl, ale to je jedno. No a teď jdeme z Prahy, jak se můžete podívat. No a jdeme do Teplic a ty jsou někde tamhle. Daleko. Počkej, kde jsou Teplice? To já nevím. No já prostě nevím, o čem mám mluvit, protože jako tyhle, já už jsem domluvila, protože já mluvím strašně nesrozumitelně. No to je jedno a my vám teď budeme zaspívat. Jak říká Hector, loket z okna, vypnout a neřešit okna. A haters, Tato republika ví, že mám se skvěle, longboard, Ray-Ban, brejle a ty fajn hodili košou. Longboard, Ray-Ban, brejle a blondýny, brunety se skatesou. Mají taky zadky, bikiny, plavky, češky, slovenky a to je konec. Líbí se mi podstatky, ale chytně domů jsem si žabky. Kdyby něco, tak tam vůbec nejste vidět. My víme, ale já to zasvětlám. No to je jedno. Pokud se mi to povede. No dobrý, no, díky za shlídnutí tohoto videa.